pergi. Gak habis dah. Zira, aku bes prej. Mana hoci? Bes mesram. Tapi tati bete. A ty tu nás nie rozčuje. Tinek je blbec. Kristine, šehej do toho bytíčka. Jo, já jsem to měl na obr, na to nahrávači, takže jsem s tím nemohl vůbec nic dělat. Teda, ale proč ano, vůbec jsem to neviděl? Tak co, uděláš ještě něco, nějaký odmětí hlavy? No a tam to otec nic nenatočila. No to láká, ty to to musí ukázat, třeba ho bude sledovat. Uši ne. Oba. Nemůžu, dělej kuk.